Omlouvám se, že dlouho nevyšlo video a doufám, že vám to nějaký stran moc nevadilo a doufám, že si tohle video po delší době užijete, tak uvidíme se až u videa. Čus lidi, já jsem Jobs a vítám vás v dalším videa a dneska jsme zase u Bullet lidí a dneska si zahráme prostě normální hru. A samozřejmě předtím, než se do toho vrhnu, pokud vám video bude líbit, zaplňte ho jít like, odběr, vláček. My se dáme do toho. Samozřejmě se omlouvám, že dlouho nevyšlo video. A že prostě nevyšlo video. Chtěl bych to začít. Natáčet zase z Bullet lidí. Že když dlouho nevyšlo video, tak většinou začínám Bullet lidí a proto teď si tady zahrajeme pár normálních her bez challenge, prostě jen tak budeme jen tak budu kecat a jen tak tady do toho. A jen tak při tom znovu budeme zdrhat. A jen tak budu jednom vlogu, který budeme točit společně s Melronem. A já právě zemřel. No. O tomhle jsem vás chtěl informovat a dlouho jsem nahrál Bullet lidí, to musím přiznat, takže jsem vyčel ze cviku, ale snad se do něj vrátím, jakmile otevřu tu bedničku. A uděláme jenom prostě, to klikáme, to není prostě třeba. A my vlastně ty updaty máme už hodně vysoko, takže to je hodně drahý a já mě nemůžu kupovat a teď se dáme na další hru a protože z Bullet lidí zrovna nám přibyl jeden odběr. Ej! Takže ten, kdo nezná Bullet lidí, ten jeden odběr, tady vlastně pro ně ukazuju, jak je pro mě Bullet lidí důležitý, protože už proběhlo spousta updateů, protože se můj, že to je podívat i na starší videa všichni, to není informace pro jednoho týka, který je malý link na té komunitě, která má ráda Bullet lidí, třeba má, někdo má rád Hide Online, někdo má rád World of Tanks, který mimochodem bude brzo vycházet na počítači, já vím, prodlužuju to s tím počítačem, ale prostě videa začnou až v prosince na počítači, protože prostě toho začnou. Vím, že jsem to ukazoval asi tak před měsícem, ale nový počítač je prostě nový počítač a já bych chtěl začít počítat Minecraft a ten nemám ještě. Instaloval jsem si ho, ale blbou verzi, já chci Java Edition. Jo. Trošku jsem si to splet, protože já měl Windows 10. Jak víte, vy to znáte a vy to všechno děláte. Ano. A my jdeme tudy, vlastně tu přejdeme do jiného biomu. My přejdeme do jiného biomu, takže se dostaneme. Teď se dostaneme sem. A máte radši jako vždycky mě pohodové videa, tak tohle video přijde pro vás, i kdo máte rádi pohodové videa. To je zlobí. A
ještě neudělaj, protože mě ještě skrývá. Byla a teď je Kaufland. Teď už není to jako bylo a to bylo prostě lepší. Má nějaký problém blízko. Budu muset zdrhat. A dám lékárničku. Teď by mě neměl zapít. Mě nedošla. Buď to je to ječí, anebo normální člověk. Oh, škoda, měli jsme to úplně titěrně od vítězství, ale bohužel jsme to prohráli. Já říkám, jak to říkám, většinou jsem zkouzlu. Bohužel, teď mě moc bod lidí nejde. A potom nevím, kde ti se mě nějak zhoršilo, to zhoršilo. Hraní bod lidí a lidi radši hrajou Hide Online. Prostě jsem přešel na jinou generaci už. A teď se nám ukázal zásadnější obrázek, který nakreslili všichni tvůrci. My jsme na počítači to museli říct, že kdyby nakreslil tohle dobře nakreslený obrázek. Určitě ne, já protože jsem nikdy neuměl dobře kreslit a vždycky jsem strašně dělal. Vždycky, když jsem měl nakreslit nic, nechtějte po mně kreslit, prosím vás, vlka. To, když mám nakreslit vlka, tak to vypadá jako kůň a hlavu kočky a hlavu toho koně. To je, jak to mám, já nevím ani jak to mám nazvat. Prostě Picasso jsem. Prostě jsem Picasso někým. Určitě protože já fakt neumím myslit. Dneska byl na video. Klidně. Ať víte, že neumím myslit a často na položit jako box. Ale po někoho doby to opravdu pobavit. Lejte. Kamo, ti nechci nějaké mě? Maximum nábojů tady u hudiny, nebo modré hudiny. Já tomu říkám modrá hudina, protože to je samozřejmě. A zjistil jsem! Já mám postavený hudiny, zjistil jsem, že hudina existuje jako opravdická. Takže to není žádná vymyšlená zbraň tady, myslím, že to je tak existující zbraň. Okej, okay. Když jsem si tu květli hlavu o stěnu, tak se omlouvám, možná vlastní chyba. A už jsme jenom čtyři. A nevím, co to znamená, jako jestli no, už mám to protože okej, to znělo jako něco jiného, co jsem nemůžu říct. Teď hrajeme trošku na schovávalo, což umím velmi dobře, protože hraju hajtky.
online nebo hajt online nebojí a pak jako... OK, bohužel jsme to prohráli, ale to snad nevadí. Snad vyhráme další kolo a najít za chvilku budeme mít můj vysněný skin. Cože, my máme můj vysněný skin? Ne, nemáme. Máme coiny, ale to mě nevadí. Mně to nevadí. Vybereme si bedinku, která je, ne, ve které je bazooka, na ní update. A já mám 70 coinů. To není moc, takže vydáme do další hry. A vlastně, odkud se vzalo moje logo, který jsem, který tu jsou u tohle kanálu už trošku díl, než od třeba první odběratel, což mi konnichiwa, to je čínsky, děkuju, nebo japonsky, jestli to je japonsky, jo, je to japonsky, je to japonsky, je to v jednom filmu, Taxi se jmenuje ten film, Taxi možná, Taxi 2 myslím, Taxi 2, je to dobrý film, je tam Japonec. Ne, v tomhle díle je zrovna Japonec. Kdo by to vím. To je jediný japonský slovo. Jiný neumím. Tady je obora, škoda. Já chci teda dopovědět, odkud se vzalo moje logo. Vzalo se, vlastně, já jsem říkal Melronovi, určitě všichni znáte Melrona, nebo většina z vás, jsem mu říkal, okay. No problém, jsem mu říkal, hele, ty pamatuješ na tu ukázku, to je jedno video, kde jsme vlastně měli filmovat na jeho YouTube kanále, to jsem ještě točil s ním na jeho kanále, těsně předtím, než jsem měl kanál, těsně předtím jsem točil na jeho kanále. A tam jsme měli udělat první a tam bylo poprvé logo, moje logo. A to logo, jakoby, není to teď přesně logo, který je, to ještě doufám, že to tady Melron neurazí. To Melron moc ne... To logo je jako pěkný, to se mně líbilo, ale... To jako ty loga, to logo je teď lepší než to logo, co udělal předtím. Sice jsem v něm udělal pravopisnou chybu, ale mě to jako nevadí. Mě to nevadí, no problém, to logo je dokonalý. A já jsem mu říkal o tom streamu, jaký chceš loga? On je posílal různý loga, který bychom mohli mít a uvidíme se v další hře. OK, jsme v další hře a já jsem si nabral ty základní suroviny. Jsme mohli udělat úspěšnou hru a vlastně o, kamo, tady mám někdo ten super skill. Já jsem na ní úplně všechno, ale je to dobře, je to dobře. Byl to možná i vyšší level, který prostě neměl zbraň. Doufám, jako, že to nebyl vyšší level. Bo, spíš doufám, že to byl vyšší level, protože vlastně tady se už teď na level nehraje. Já tomu říkám level, protože prostě hraju úplně od začátku, bylo to lidi, tady. Hraju úplně od začátku, úplnej. A
byly vlastně úplně, to tady bylo jiný, teď to tady je jiný, ale k lepšímu, možná k lepšímu, to ještě nevím, to ještě nikdo neví, možná se to i horšilo, ale já taky nevím, něco se tady přece jen zhoršilo, ani se zlepšilo, já si myslím, že to je lepší, ale to bylo game. Jako já ho neměl zrovna rád, nemusím ho vlásce, ale přece jen, jako, a zrovna mi někdo zabil, ale, jo, Olaf, výborně, ahoj Olafe, a jak teda jsem říkal, to logo mě teda posílal na euro, nebo možem předtím odpovědali chudy, ale já vím, mám zrovna, ale prostě to logo mě poslal Melon 3 a já jsem si vybral to jedno, v tom videu myslím, že to ještě tam má, když tak se ho zeptám, nebudu mít čas, a on ho tam ještě měl a měl tam, to jsem měl, to jsme ještě nepochybovali tak o Vojtasovi, jako teď, Vojtas přece jen se změnil hodně, hodně se změnil. Neříkám k čemu, to fakt neříkám, ale hodně se změnil, protože klidně se podívejte na jeho kanál, nevím, co tam zrovna, určitě tam najdete hodně videí, ale Vojta se hodně změnil, prostě on říkal, my jsme mu říkali, až stream doraví, nakonec jsme ještě udělali video, a on říkal, a já nedorazím, já nemám čas, nedorazil, my jsme to video teda udělali bez něj, a potom jsme chtěli udělat další video, v jiný den jsme chtěli udělat video, a my jsme mu ještě dali druhou šanci, my jsme mu říkali, že už mu nevěříme, jako že na to video fakt přijde, a on říkal, jo, přijdu, a tady nepřišel. Takže jsme se na to úplně vybodli a mělo to být takový z nějakého falšního GTAčka, já nevím ani z čeho, ale to mělo být z typu her. Já jsem tu hru ještě potom hrál, ale Melron potom řekl, že to teda natočíme, ale já si to úplně přesně tu nepamatuju, ale řekl, že to natočíme, ale nakonec to nenatočili, protože stalo to. Oh, ten má dlouhý jméno. A nakonec jsme to nenatočili, protože se stala taková věc, nemilá, že se zabugoval mobil, bo mobil ne, ta hra se zabugovala a nechtěl toho Melronovi to tam pustit. Takže to logo, pár měsíců jsem ho nechal bejt, Melron ho jako odstranil a jak ho odstranil, tak jako z jeho galerie ho odstranil a já jsem se zeptal, jak jsem chtěl logo k tomhle YouTube kanálu, protože my jsme tady dřív neměli logo, měli jsme tady obyčejný ječko, fialový, což mě nepřišlo jako tomhle kanálu moc úcta, že jako to vypadá, že to je obyčejný účet a že to není zrovna jako poutavý logo, že to není dobrý logo prostě. Jsem řekl Melronovi, hele, nemáš náhodou ještě to logo na to poutací video z toho falešného GTAčka? Bo z toho nepravýho. A on řekl, jo, mám ho ještě, podívám se. On ho nenašel a mu řekl, hele, a co bych ti udělal nový? No a
A já jsem řekl, OK, můžeš. Tak jsme se teda dohodli, že já budu mít teda to logo. Zase. A jsme oba mrtví. Výborně. 2007. San Francisco 2007. Nemůžu to hrát od roku 2007, to by ta hra ještě neexistovala totiž. A nebo se narodil roku 2007, tak já nevím, ale 98 může stát jenom mě. A prostě Moron jenom všem vytvořil to logo, sice mě je pravděpodobná chyba, ale mě to nevadí. Já se klidně asi tak přejmenuju, i když na obrazovce na počítači mám Jobs, ale chybí tam jedno očko, takže možná spíš udělám tohle. A možná to spravím, možná ne. Ale ten nápis Jobs jsem našel už někde jinde. To je zase jiný příběh, to jsem zase našel na Power Directoru. A prostě jsem řekl, je Jobs reklama na mě, tak si to vyfotím. A najednou z toho vznikla moje obrazovka na počítači. Takže tím jsem chtěl poděkovat vlastně Mauronovi, že mě udělal logo. Určitě se podívejte na jeho kanál, má tam spoustu kvalitních videí. Reálně, moje jsou méně kvalitní, on to víc editoval. Editoval to víc než já. To jsem nechtěl. Taky nechtěl. A tímhle jsem mu vlastně chtěl poděkovat. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. My se uvidíme u dalšího videa. A zatím čus.